stanice Staré Město u Uherského Hradiště, osobní vlak číslo 4209 ze směru Břeclav. Pravidelný příjezd v 7:44 přijel ke druhému nástupišti na pátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Buštěnovice, Zbytiněv, Napajedla, Otrokovice, Tlumačov, Záhynice, Kulín, Břec, Říkovice, Kolín, Moštěnice.
Košovice, pravidelný odjezd 6 hodin 26 minut. Vůz první třídy a restaurační vůz jsou řazeny v přední části vlaku. Zadní část vlaku končí jízdu ve stanici Staré město Uherského Hradiště. Vážení cestující, osobní vlak 42.03 ze směru Břeclav je ve druhém vlak dále pokračuje ve směru Tlumačov, Záhrnice, Ulín, Břest, Příkovice, Horní Moštěnice a Přerov. Pravidelný odjezd 7 hodin 0 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod vlaků na druhém nástupišti použili podchod. Přicházení přes koleje je zakázáno. Thank you.
číslo 3932 ze směru Osíčko. Pravidelný příjezd 5 hodin 1 minutu přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kroměříž, Postoupky, Bezměrov a Kojetín. Pravidelný odjezd 5 hodin 12 minut. Žádáme cestující, aby nestupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 3933 ze směru Kroměříž. Pravidelný příjezd 5 hodin 1 minutu přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Převědice, Holešov, Dobrotice, Jankovice, Hlinsko pod Hostýnem a Bystřice pod Hostýnem. Pravidelný odjezd 5 hodin 12 minut.
Pražského hradiště, Horlín a Přetva, pravidelný odjezd ve 12 25 minut. Na třetím nástupišti kusé koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 4046 ve směru Běžky, Chropině, Koječín, Mirovice nad Hanou, Němčice nad Hanou, Nezamyslice, Chválkovice na Hané, Ivanovice na Hané, Hoštice, Herodice a Vyškov na Moravě. Pravidelný odjezd 11 hodin 59 minut. Na třetím nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 33 11 ve směru Prosenice.